Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro, televize z vašeho regionu. Jablečný závin, známý také jako štrůdl, má v České republice svou tradici. Klasikou, kterou zná snad každý, je ten z jablky. My vám ale nyní ukážeme, že to není jediná varianta této pochutiny. Už čtvrtým rokem funguje ve Velharticích kulturní komise. Ta každoročně připravuje několik sportovních a společenských událostí. Takovou stěžejní akcí je koskovka, to je běh, který se pořádá v září. Je to určené pro rodiče a děti. Potom ještě do konce roku pořádáme hubertskou mši. Potom už tradičně se zúčastňujeme rozsvícení stromku tady u kostela. A teď jsme se zapojili i do akce Česko zpívá koledy. Většinou na jaře je nějaká přednáška a jednou až dvakrát do roka pořádáme divadlo. Další akci, kterou pořádáme právě na podzim, je štrůdlování. Prostě je to akce, která by měla stmelit vesnici, která dokonce teda je nad rámec vesnice. Jsme zjistili, že přijeli dneska lidi i z okolí a dokonce jsem slyšela z Anína nebo z větší dálky. Je to akce, která zhodnocuje všechny plody podzimu. U nás v oblasti, kde se pěstují brambory, je to bramborové štrudlování, tedy výrobky z brambor a jiných ostatních plodů. Máme to ve dvou kategoriích, protože jsme zjistili, že lidé mají zájem o slané výrobky i sladké výrobky, a proto jsme tuto kategorii rozšířili o to slané. Hodnotí všichni účastníci, není to žádná porota, což si myslíme, že je objektivnější. Účastníci naší štrúdliády si vyberou samozřejmě zákusek, jaký jim nejvíc chutná, napíšou na lísteček číslo a vhodí do osudí. A to je celé. Ještě bych ráda zmínila dekoraci, kterou přinesli buď účastníci sami, jako svůj výrobek a ukázku toho, co dovedou, anebo členky kulturní komise. Kromě dekorací tady máme ještě dílničku pro děti, protože vždycky si maminky nebo babičky i tatínkové občas přivedou děti s sebou, což je hezké. Obrázky, které mohou účastníci vidět na stěnách, jsou opravdu krásná jablíčka a hrušky, popřípadě zelenina, které vyráběli žáci a žákyně základní školy a mateřské školy ve Velharticích a také základní a mateřské školy v Hlavňovicích. Za zmínku stojí také velice pěkná soukromá sbírka jablek, které přinesl inženýr Jiří Jarošík z Nemilkova. No a v neposlední řadě musím zmínit Vesu Velhartice, která zde má prodejní výstavu svých vzorků brambor. My jsme tady na prosbu nebo požádání místních žen, které udělali štrudlování a jsou tady krásné výrobky dneska. A my jsme vlastně pěstitelé brambor nebo i šlechtitelé brambor a šlechtíme nové odrůdy. V současné době nabízíme asi 25 odrůd brambor. Některé tady vystavujeme od velmi raných po polopozdní, zpravidla teda tady máme konzumní odrůdy. A při tom našem šlechtění máme i různé zajímavosti, takže letos při sklizni pokusů jsme našli takovýhle krásný brambor. Nazvali jsme ho Velhartický golem, má různý nárůstky, tak tím je zajímavý. My jsme měli letošní téma nejenom jablčná štrůdle, ale také výrobky z brambor, ze zelí, ze švestek, prostě ze všeho, co nabízí podzimní příroda. Takže jsou tady štrůdl nejen jablčná, ale třeba švestková, je tady štrůdl se špenátem, sešlo se nám tady 13 sladkých vzorků a 5 nepečených. Jsme rádi, že to lidi přinesli a že se na nás přišli podívat, zúčastnit se, strávit s náma hezký sobotní odpoledne. V obou kategoriích jsou vybrány potom 3 nejlepší výrobky a ty jsou hodnoceny výbornými, krásnými, sladkými i slanými cenami, protože máme hodné sponzory a ty nám tedy také nějaké ty sponzorské dary předali. Ze sladkých výrobků nakonec nejvíc chutnal jablečný dezert od manželů Kaplanových. Ve slané kategorii zvítězila paní Hajková s krkonošským točem. A byla udělena také zvláštní cena, kterou obdrželi nejmladší cukrářky. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdraví a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu.
Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.